20. nejnavštěvovanější město světa. Takto si podle odhadu britské analytické společnosti stojí Praha mezi ostatními metropolemi. V roce 2017 město navštívilo téměř 9 milionů turistů, kteří tady přespali alespoň jednu noc. V rámci Evropy je pak Praha čtvrtá za Londýnem, Paříží a Římem. Cestovní ruch se soustředí hlavně do centra města, což sebou přináší problémy. My chceme aktuálně jako zastupitelstvo a město, abychom diverzifikovali cestovní ruch, a to znamená rozprostřeli ho, aby se nevyskytoval pouze v centru, znamená Karlův most, Hradčany, Staroměstské náměstí, ale aby byl rozprostřen po co nejširším, asi širším okolí centra. Jednou z možností je například výstavba nové koncertní budovy na Vltavské. Ta by počítala s koncertním sálem, výstavní galerií a měla by zaujmout i svým designem. Podle některých zastupitelů je ale důležité podporovat i malé projekty. Je tady potřeba i nabízet eventy, aby ty lidé se měli důvod jezdit. Pro mě je důležité, aby rostly malé kluby, malé galerie, aby i ta drobná kultura, ale která potřebuje podporovat, aby se rozrostla. Myslím si, že jakékoliv malé projekty můžou mít svůj dopad. Na druhou stranu musí být zaměřeny na co nejširší jakoby návštěvnost té akce. To znamená úplně ne, aby to bylo nějaké místní ghetto, které si udělá nějakou akci, to je dobře, jen si dělá, ale bylo by dobré, aby tato akce nebo minimální informace o tuto akci byly rozšířeny celopražsky a samozřejmě v tom ideálním případě, aby to byla třeba mezinárodní záležitost. Přemístit turismus mimo centrum chce Praha kromě kultury také sportem. V budoucnu by tak například mohly ve městě probíhat sportovní akce mezinárodního významu mnohem častěji. Jan Varga, Televize Praha.